nádherná podzimní příroda. Tady vás zdraví Billy Tay s reakcí na hnutí ANO. Tady můžeme vidět Tatrmany. Tady je první Tatrman, tady je Bureš, hlavní Tatrman, a tady je Pour. Viděli jste, že Pour znamená anglicky vylít. A tady je další Zdeněk Helich, Loutka Kašpárek, a tady je ta pička Jermanová. A teď se vám, vážení, prezentuje Billy Tay s názorem na politické hnutí ANO. Sledujte dobře. Takže politické hnutí ANO. Já říkám ano. Ano. Hele. Budeš dostane zásah. Ano. Ano. Helich, Jermanová, Pour a další. Ano. Tak. Tady kokot se mi trošku smrsknul, když vidí takovýho kokota, jako je tady ten kokot, tak se mi trošku smrsknul, doufám, že to nebude trvalý. Vážení, právě jste viděli reakci Billyho Taye na hnutí ANO a klidně ho volte, ale kdo z vás ho zvolí, dopadne takhle.